Karlík má dneska narozeniny, sice je slavíme opožděně, ale zaspíváme mu písničku. A Karlík má narozeniny, my máme přání jediný, štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Karlíku, tohle je tvůj dort, nespal si chlupy. Spoukneme ho spolu, jo? A něco si hezkýho přeji. Tak, a teď se pejskové... Takovej brunčou, ty logo, mám jít oslavu. Tak, Jistevošku, pojď, tady máš dort. Pojď sem tady teďka mít. To ne, Tošku, to je Karlíka. A psí čokoládky tam má a tohle to je nějaká želatina. Pojď, Tošku, tady máš, pojď ho nem na dortík. Tošku, pojď. Pojď si tady na dortíček, tady máte každý svůj talíř. Tak, každý má svůj talířek. Tak si to hezky užijte. Na cibuláku, Teošku. No, už to stopněme.